Thousands of people gathering on Wenceslas Square in Prague on Sunday to protest against high inflation and energy prices. They called on the government to resign over its handling of the current crisis. Both inflation and the cost of energy have soared in the Czech Republic, cutting into household budgets. Dneska jsme tady, protože chceme vyjádřit svůj nesouhlas s touhletou dnešní vládou, s politickou situací, co se tady vůbec děje v České republice a v podstatě i v celé Evropě. Vidím naši budoucnost vlastně špatně. To znamená, zdá se mi, že krachují podniky, prostě lidi mají čím dál méně peněz a svým způsobem jakoby mám pochybnosti vlastně, co přinese budoucnost. It was the second such rally in the capital, called for by a new non-parliamentary political party known as Prague.